Tak Terezo, dalo by se tohle utkání přirovnat k tomu s Lotyšskem, protože jste ho vlastně od první minuty kontrolovali? No, tak to si úplně nemyslím. Nebyl to tak jednoduchý průběh jako proti Lotyšsku. Dělali jsme tam spoustu chyb, i individuálních, například ty námazy, kdy z toho hrozily protiútoky, a tomu se určitě musíme vyvarovat do dalšího zápasu. Tobě osobně se dařilo, nastřela si hat-trick, jaké máš pocity z toho zápasu? Tak pocity jsou určitě super, když dá člověk hat-trick, tak je to vždycky taková ta třešnička na dortu. No. Já jsem za to ráda, že mi to tam teďka padá, že trefu tu branku. Možná je to díky tomu, že jsem si to napsala na flašku, to už jsem se jednou říkala, ale jsem ráda, že mi to tam padá a doufám, že v tom budu pokračovat. V sobotu se v semifinále střetnete se Švédskem. Viděli jste tady hrát švédský národní tým. Asi se shodneme na tom, že opět Švédsko přivezlo skvělý manšaft. No, říká se, že přivezli ty nejlepší hráčky teďka a určitě to bude těžké utkání, ale já věřím, že se s nima poperem. Co konkrétně musíte do toho sobotního zápasu ještě teda vypilovat? Tu obranu, protože to nebylo dneska úplně ideální a dávali jsme si jako bod číslo jedna bránění těch breaků a to se nám dneska vůbec nevyvedlo, takže určitě si k tomu budeme něco říkat a snad to vyjde. No. Do utkání opět zasáhlo vlastně všech 19 hráček, kromě náhradní brankářky. Je pro vás i tohle důležité, že víte, že může naskočit do hry prakticky kdokoliv? Tak jako je to v takovém utkání je fajn, že se na hřiště dostanou všechny hráčky, vyzkouší si ten balonek. Myslím si, že je to dobré i pro Deny, která po tom zranění taky potřebuje rozehrát, protože na soustředěních moc nezasahovala do hry a myslím si, že jí to docela jako jde teďka. Díky za rozhovor a hodně štěstí v sobotu. Díky.